nejúspěšnějších a nejvyhledávanějších videí na YouTube je jak nafotit miminko doma, když newborn fotografky nemůžou. Tohle video jsem natočila před rokem, hned když poprvé uzavřeli služby a fotografické služby, a překvapilo mě, jak je tohle video vyhledávaný, a nejenom rodičima, ale i fotografkama, kteří třeba začínají a chtěli by se něco o novorozeneckém focení dozvědět. V tom videu dávám tipy, jak si nafotit miminko doma, jenom s těma obyčejnýma věcma, které máte při ruce, protože je jasný, že rodič nebude kupovat fotografickou výbavu a nebude pořizovat drahé věci, jak používají fotografky. A taky jsem tam volila samozřejmě úplně ty nejjednodušší polohy a pozice, aby na focení miminka bylo bezpečný. V dnešním videu se ale podíváme na to, bez čeho se já jako fotografka na focení novorozenců neobejdu. Samozřejmě potom je ještě spousta dalších vychytávek, dalších věcí, které se dají používat, ale mám tady pro vás 7 základních. První věc, kterou považuji za nutnou, je beanbag. Beanbag je vlastně takovýhle kuličkový pytel, který se většinou prodává v kruhovém tvaru, v různých výškách, ale já jsem si nechala ušít obdélníkový na zakázku, protože mě prostě vyhovuje pro různý účely focení, nejen pro novorozence, ale i pro trošku starší miminka, třeba půlroční, a taky pro novorozenecké fotky s rodiči. Beanbag je klasický látkový pytel, může být z nepromokavé vrstvy ušité, je naplněný kuličkama a za začátku by vám ho mohl nahradit třeba sedací vak. Ale myslím si, že ty sedací vaky taky nejsou úplně levná záležitost, takže pokud jste šikovní a zvládnete ten pytel ušít, myslím si, že to není nic těžkého, tak potom už jenom naplníte kuličkama a nevyjde vás to až tak draho. No a s tím souvisí potřebná věc číslo 2, protože na beanbag dáváte různé podkladové látky a ty potřebujete na něco uchytit, takže potřebujete nějakou konstrukci. Před rokem a půl, před dvěma, jsem vydala video o kruhové konstrukci na newborn focení, kterou jsem pořídila, dlouho jsem váhala, a v tom videu říkám rozdíly, výhody té konstrukce a výhody jiné konstrukce. Říkám tam, proč jsem s ní spokojená a z čeho jsem byla úplně nadšená. Ale jak už si můžete všimnout, tak teď tu konstrukci nemám, a to ze dvou důvodů. První důvod byl, že po roce používání už mě na té konstrukci začaly vadit určité věci. Já vím, že spousta holek je z ní nadšených, ale pro ty moje potřeby toho novorozeneckého focení mě tam vadil vlastně ten vrchní kruh, který mě neumožňoval fotit některé pozice s rodiči, a špatně se mě k tomu vlastně dávalo to světlo, nevyhovoval mě úplně sklon té konstrukce. Takže když jsem rušila ateliér po novém roce, tak jsem si říkala, že je taková neskladná a doma mi zavazela. Vozit ji k lidem, to jako úplně sice prošla dveřma, ale zabere to celý kufr, když už tam teda vleze, pokud máte nějaký větší auto. Takže jsem se rozhodla, že tu konstrukci prodám a že se vrátím ke svým stativům, který mají samozřejmě taky svoje výhody. Nevýhoda je, že zaberou víc místa do šířky, ale co já jsem třeba potřebovala, je to, že když jsem fotila větší miminko na bříšku, tak u těch stativů si jenom potáhnu beanbag a mám tady víc prostoru, látka mě jde víc dostracená, když potřebuju, přišoupnu. Je to takový flexibilnější, když fotím s rodiči, tak jenom takhle z boku se krásně můžou naklonit k miminku z jedné strany, z druhé strany, případně třeba jenom ten detail, kdy držím miminko rukama, já tady stojím, krásně vyfotím z vrchu, světlo mě dopadá dobře. Nevím, jestli už jsem to prostě měla tak jakoby naučený a nešlo mě to u té kulaté konstrukce přeučit, ale uvidím, jak mě to bude vyhovovat. Stejně se dívám ještě po nějaké jiné konstrukci, která by byla skladnější, ale která by byla asi obdélníková, protože na tom obdélníku mě prostě něco sedí líp. Ale určitě můžete nahradit tu konstrukci, která je samozřejmě dražší, stativama.
Jenom dávejte pozor, aby nahoře byla ta tyčka, protože jsou různý druhy stativu. Buď máte takhle na tyč, na kterou potom můžete přidělat i papírový pozadí, ale i tady to látkový, vinylový, jakýkoliv. Přiděláte ho klipama. Nemusí to být úplně tady tyhle klipy. Fotografický dají se sehnat i různý klipy v hobby marketech, ale ty upřímně nevím, jak jsou pevný a jestli by třeba to udrželi na místě, aby to neklouzalo a podobně, takže já mám tady tyhle klipy. Třetí věc, která nám navazuje na tyhle dvě předchozí, tak jsou teda podkladové látky. Já se přiznám, že nejraději používám pružnější, protože samozřejmě se tam vypnou ty sklady a pevný plátno byste museli hodně žehlit. Co je fajn, určitě jsou různé deky, ale dávejte pozor, aby se neleskly a když mají strukturu, třeba jako tady tahle, a někdy vám to zůstane pokrčený, nebo třeba smítko na tom, je to mnohem horší potom na úpravu, protože jak máte tu strukturu, tak potom vlastně, když třeba klonujete, tak musíte dávat pozor, aby ta struktura tam zůstala a není to vždycky úplně jednoduchý, záleží v jakém místě to je. Tak, proto já mám nejraději takovýhle hladký podkladovky, ale když se podíváte, tak ono, jak je to elastický, tak tam taky jakoby zblízka úplně jde nějaká lehká struktura vidět, ale jde to mnohem líp upravit. A potom mám tady takový svetrový podkladovky a ty jsou za mě úplně nejlepší, protože jsou silnější a dobře se retušujou, hlavně tady tahle třeba, co má ten takový vzorek trošku. A dá se používat z obou stran, dá se použít tady z téhle strany a nebo i takhle z té chlupatější strany. Dělají se různé barvy a ta je taková fakt jako příjemná, si myslím, i pro to miminko dobře schne, dobře se pere, protože po každém focení všechno peru. A to je úplně skvělý. Samozřejmě natáhnout takhle můžete cokoliv, můžete natáhnout kožešinku, můžete natáhnout i flícovou deku, ale upozorňuji, že takový ty obyčejný deky, co se hodně prodávají, ty mikroflícový s takovým tím jemným chloupkem, co vám mění jakoby tu barvu, když se ten chloupek slehne takhle a takhle, tak to se mě třeba na těch fotkách úplně nelíbí, protože to na mě působí tak prostě jako obyčejně deka. Ale taky se to dá použít. Pokud začínáte, tak třeba můžete jít do obchodu, tam si to osaháte, jestli to není moc kluský, nepříjemný materiál, škrabavý materiál, aby to miminko to nebudilo. A můžete normálně takhle nakoupit třeba, jak se tomu říká, těm obchodům, abych nemenovala bytové doplňky nebo něco takového. Vy víte určitě, co myslím. A dá se vlastně takhle nakoupit i v metráži. Já nerada kupuju ty podkladovky přes internet, protože nikdy nejde vidět, jak je ta látka silná, jaká je na omák, jak moc pruží. Čtvrtá, kterou používám na focení, jsou takovýhle fazole různých velikostí a tím podkládám to miminko. Takže když třeba potřebuju takhle, když leží, nemám tady zrovna žádný model, tak prostě pod ty vrstvy těch podkladových látek dám ty fazolky a vyplním to místo přesně, jak potřebuju. Natvaruju, podložím miminko hlavičku, nohy a co je potřeba. Jsou různé velikosti, různé tvary. Prodává se to úplně všude. Samozřejmě, pokud nemáte tyhle fazole, jde to úplně jednoduše nahradit třeba s točeným ručníkem. Já jsem si koupila v IKEA takový ty, je to napsaný jako žínka, prodávají to v dětském oddělení u miminek a je jich tam myslím, že 10 a jsou to jakoby takový malý ručničky a ty já stejně i přes tady ty fazolky často skládám nebo stáčím a ještě to někde tomu miminku cpu, protože třeba ta fazole může být moc tlustá, někdy potřebujete opravdu jenom trošku. Takže ten ručník přehnu podle potřeby a ještě tam jako vsunu. Používám je na bimbengu i v košíkách, když potřebuji někde třeba ještě pozvednout kožešinku a tak. Takže to je taková super vychytávka, ale obejdete se bez ní, jak říkám, ručníky tak smotat v nějakou plínku a podobně.
No a tím přicházím k další věci, bez které se teda neobejdu a kterou vyžadují všichni rodiče, co přijdou. Většinou i ti, co přijdou už s většíma miminkama, třeba 3měsíčníma, a to jsou nádoby a mísy. Protože za mě to jsou taky jedny z nejhezčích fotek s miminkama, když prostě to miminko leží spící v košíku a je to takový roztomilý, pěkný. Fotím to ráda, rodiče to mají rádi. Samozřejmě mám i různé další nádoby, takovýhle košík. Mám i větší košíky pro případ třeba dvojčátek nebo těch větších miminek. Jsou potom různé bedinky, ty se ženete taky v hobby marketech, můžete si nechat vyrobit, jsou toho plný e-shopy. Jakmile si někdo nechá vyrobit něco na míru a jednou to na té fotce ukáže, tak se můžete spolehnout, že za týden už to někdo bude mít ve svém e-shopu. To mě vždycky trochu naštve, když jsem si třeba něco vyrobila. A potom jsem to viděla všude, tak nedá se nic dělat, jako patentovat si to nebudu, že jo? A navíc si myslím, že i dva různý lidi může napadnout úplně ta samá věc. Další šestou věcí je, do čeho to miminko oblíct. Takže oblečky, doplňky a tak. Samozřejmě, já jsem to sem nechtěla přinášet všecko, takže tady mám jenom na ukázku nějaké věci. Takže třeba vrapíky. Ty můžou být samozřejmě barevný, je to v podstatě jenom takhle proužek látky. Jo, není to nic, co by člověk těžko zháněl, můžou být normálně takhle bavlněný. Já je tady mám seřazený podle barev. Nejsou to teda všecky, ale mám tady na ukázku bavlněný elastický, a potom tady mám pletený. Ty jsou teda kratší, ale většinou jenom takhle třeba to použiju na omotání miminka, nebo případně když zakrývám mu plínku. To je důležitá věc. Nepotřebujete žádný oblečky na to miminko. Pokud začínáte, nebo i pokud fotíte dlouho a nelíbí se vám, že jo, ty oblečky různý, tak můžete fotit miminko jenom nahatý. Já už teda nahatý miminka fotím málo kdy, jenom vyloženě fakt, když si o to rodiče řeknou. Jinak fotím s plínkou a to nebudu teďka rozebírat, proč se mě to osvědčilo a jaký to má výhody. To třeba někdy v nějakým jiným videu, ale jenom můžu říct, že třeba tyhle vrapíky se hodí i na zakrytí té plínky. A jsou takové heboučky, takže to je jedna z věcí, které můžete použít pro miminko. Potom tady mám různé čepičky. Takže třeba zase miminko může být nahatý, může mít jenom čepičku. Mám tady šitý čepky, takovýhle. Potom tady mám různé pletené čepičky. Myslím si docela. Potom tady mám třeba takovýhle medvídky pro miminka do ruky. A potom jsem vám ukazovala v jednom videu, jak vyrobit plastěný rekvizity. Ty teďka nemám tady po ruce donešený, ale to je taky jedna z věcí. Potom polštářky, že jo, třeba můžete dávat pod hlavičku. To je taky bezvadný doplněk. U těch podkladových látek a u těch košíků jsem ještě nezmínila podložky, že samozřejmě ten košík je potřeba něčím vystlat, takže můžou to být kožešinky. Já mám ještě takovýhle různý podložky napletený, které prostě dávám do těch košíků, ale klidně je můžete dát i na ten beanbag. To miminko nemusí ležet jenom na té podkladové látce. Nemusí ty fotky mít všichni stejný. To, že to tam nikdo nedává, neznamená, že to tam nemůžete dát ani vy. No a pro holčičky třeba jsou to ještě takovéhle čelenky. Ty jsou u rodičů hodně populární, tak tady jenom část takhle. Mám na ukázku donešenou. Poslední sedmý tip, bez které se neobejdu a zvlášť v téhle době, je dezinfekce.
protože hlavně u těch novorozenců, ale i u jiných miminek si během focení dezinfikuju ruce. Vím, že někdo používá i rukavice gumový, ale úplně jsem nepochopila ten význam těch rukavic, když si vydezinfikuju ruce, šahám na to miminko, pak šahám na jiné věci, tak si zase vydezinfikuju ruce, než na to miminko šahnu a musím přece na něho šahat s čistýma rukama. Ale když si dá někdo na začátku focení rukavice a pak s nima ochmatává všechny věci, i to miminko, tak mně přijde, že to ztrácí význam. A jestli to chápu špatně a vy to chápete nějak líp, jak tohle jakože funguje, nebo má fungovat, tak mě to napište, protože úplně jako nevím. Co akorát mám, a nemám to tady, jsou textilní rukavice, takový bavlněný látkový. A ty používám, když mám studený ruce, protože mám často studený ruce a potřebuju to miminko trošku poštelovat, tak abych na něho nesahla úplně těma studenýma rukama, protože by ho to třeba zbudilo a tak. Takže to jako jo. A dál, co tady mám běžně, je takový ten základ jako vlhčený ubrousky k zapůjčení, protože může se stát, že rodiče si je zapomenou, nebo že je potřeba otřít cokoliv dalšího, nějaký poslintaná podlaha a podobně. Víte, jak to u miminek někdy je, když se nají a potom se chytnou. Takže vlhčený ubrousky. Je super mít i bavlněný plínky, obyčejný, třeba ty taky prodávají v IKEA nebo kdekoliv, že jo, taková ta klasická čtvercová plínka. Já mám i takhle deky flícový, protože mě docela překvapuje, kolik rodičů si nevezme s sebou žádnou deku. Takže já jsem pořídila tyhle flícový deky heboučky, mám je tady vždycky vypraný a přichystaný. Když třeba uspáváme miminko, tak je fakt fajn ho přikrýt, aby se cítilo v teploučku a tak. Takže ty taky docela často využíváme a je to určitě fajn. No a to je z těch základních věcí, bez kterých se neobejdu, asi všecko. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla, protože už se miminko nefotila od podzimu a je to úplně strašný a bojím se, že všechno zapomenu. Nevím, no. Věc, kterou ještě já používám a bez které se většinou neobejdu, je zableskový světlo. Ale to si myslím, že není taková jako nutná věc, protože můžete klidně použít i externí blesk a odrazit ho třeba jenom o strop. Nebo ještě častěji se používá denní světlo. Je to takový jednodušší, takže já používám tady tenhle záblesk, ale to by bylo potom taky na dlouhé rozbírání, jaký, proč a co. Takže to zase třeba někdy jindy. Pokud by vás k tomu tématu něco zajímalo víc, tak mě klidně napište třeba přes Instagram, napište mě i na mail, ten se dozvíte na webu, nebo možná i nějak tady odsud ten kontakt funguje, to si nejsem úplně jistá, to jsem nikdy neskoušela nikoho kontaktovat. No a já se budu těšit zase někdy u dalšího videa. Mějte se hezky a snad už brzy budeme moct fotit naplno.